Vítejte na mobile.cz. V dnešní recenzi se zaměříme na chytré hodinky od společnosti Mobvoi. Jedná se o model TicWatch Pro s podporou LTE. V dnešní recenzi se podíváme na to, co hodinky umí, a už dopředu řeknu, že jsou hodně zajímavé, jelikož mají v podstatě hned dva displeje, zároveň nabídnou také Wear OS a poměrně spoustu různých zajímavých funkcí. Tak pojďme na to. Začněme designem. Hodinky dorazily tady v této černé variantě a tohle je v podstatě jediná barevná varianta, kterou si můžete v současnosti na trhu zakoupit. Nicméně, co se týče zpracování a použitých materiálů, tak jsou hodinky na velmi dobré úrovni. To zpracování je opravdu prémiové, nikde tady nic nevrže, všechno vlastně vypadá tak, jak by to mělo vypadat, když si kupujete hodinky za zhruba 10 000 korun, což je právě cena tohoto modelu. Pásek je poté silikonový, nicméně se ji můžete vyměnit za jakýkoliv jiný pásek, který chcete. Máte tady šířku uchycení 22 mm, takže není nic snažšího si jít koupit jiný pásek a vyměnit si jej třeba za kožený. No a zadní strana je poté v takovéto černé povrchové úpravě, jedná se podle mě o kov. Najdeme tady všechny potřebné senzory a také uchycení pro magnetickou nabíjecí kolébku. Tu mám hned tady a jak vidíte, tak vlastně přichycení hodinek do té kolébky je opravdu velmi rychlé. Mimochodem ta nabíječka je zakončena USB-A konektorem. Ale k výdrži se ještě dostaneme. Z dalších ovládacích prvků jsou tady dvě tlačítka. Jedno slouží pro dostání se do nabídky, případně vlastně aktivaci hlasového asistenta od Google. No a druhé je potom programovatelné, takže si pod ním můžete spustit cokoliv jen budete chtít, ale defaultně si pod ním spustíte různé sportovní režimy. A právě sportování je něco, pro co jsou tady tyto hodinky v podstatě stvořené, protože, jak jsem již zmiňoval, je tady Wear OS, což znamená, že si do hodinek můžete stáhnout aplikace jako Strava, můžete přes ně samozřejmě poslouchat hudbu, takže aplikace jako Spotify, i další různé běžecké aplikace a tak dále, skrze které si potom můžete exportovat vlastně ty výsledky těch vašich sportovních aktivit do telefonu a dále s nimi pracovat. To je něco, co u konkurence obvykle nenajdeme. Obvykle chytré hodinky pro Android bývají uzavřený operační systém, alespoň na našem trhu, takže to je taková zářná výjimka. A rozhodně bych tedy chtěl pochválit za osazení tímto otevřeným operačním systémem. Wear OS je tady ve verzi 2.17 a bohužel v České republice, přestože tyto hodinky mají NFC, stále nemůžete bezkontaktně platit, takže to je možná jedna z nevýhod tady na našem trhu oproti zahraničí. Máme tady také klasický obchod Play, kde opravdu najdete vlastně všechny možné aplikace, které vás můžou napadnout. Já jsem si třeba do hodinek nainstaloval Telegram, můžete si tam nainstalovat Messenger, máte tady přístup ke kalendáři a tak dále. No a právě toho Google asistenta vyvoláte podržením tohoto tlačítka a nyní můžete mluvit. Takže když teďka zdravím čtenáře na mobile.cz, tak vidíte, že se to tady vlastně přepsalo a ty hodinky doopravdy umí hodně dobře odposlouchávat, mají dobré mikrofony, takže vám ve většině případů dobře rozumí. Samozřejmě tím, že tady máme podporu eSIMek, respektive LTE, tak máte s nimi možnost i volat, ale pravděpodobně také víte, že na českém trhu stále nelze mít jedno telefonní číslo na klasické SIM kartě ve vašem telefonu a zároveň na eSIMce, takže pokud s nimi chcete telefonovat nebo chcete být neustále připojeni k internetu, tak musíte počítat s tím, že na té eSIMce budete mít jiné telefonní číslo. Dále stojí za zmínku samotný displej, který má uhlopříčku 1,4 palců a ten displej je dvojitý, respektive máme tady LCD vrstvu a máme tady také OLED vrstvu. Jak to funguje? Pokud chcete dosáhnout co nejdelší výdrže, podle výrobce udávaných až 30 dnů, tak si aktivujete právě jenom tu LCD vrstvu a v tom případě, jak vidíte, máte jenom takovýto klasický černobílý displej, který znáte z nějakých starších hodinek, kde máte zobrazený čas, máte tam zobrazené ušlé kroky, ale tady v tomto Essential Mode režimu si můžete změřit také například srdeční tep. No a pokud chcete hodinky standardně používat, tak vlastně vypnete ten Essential Mode a poté máte krásný barevný AMOLED displej s jemností přes 400 pixelů na palec, takže opravdu velmi pěkný a podařený displej, který používáte ke všemu ostatnímu. Podle toho se také pochopitelně odvíjí výdrž, takže pokud si necháte zapnutý ten AMOLED displej, tak počítejte se zhruba třídenní výdrží, hodně záleží na tom, co děláte, jaké aplikace používáte, ale pokud byste měli zapnutý pouze tady tento černobílý displej v tom Essential Modu, tak samozřejmě se ta výdrž rapidně prodlouží.
Hodinky mají také různé sportovní režimy, jak už jsem říkal, samozřejmě měří základní věci, jako je běh, chůze, plavání a tak dále. Mimochodem ty hodinky disponují certifikací IP68, takže není problém plavat v bazénu, respektive zvládnout ponoření do hloubky 1,5 metru až po dobu 30 minut, ale nějaké plavání v moři bych určitě nedoporučoval a nedoporučuje vám je ani výrobce. No a když jsem s těmi hodinkami šel běhat, tak jsem pochopitelně využil také GPSku, mají tady také GLONASS a dokonce ještě Beidou, takže máte v podstatě absolutní pokrytí, ať jste kdekoliv. Já jsem si s hodinkami šel zaběhat na místo, které není úplně nějak zalesněné, není tam úplně ani moc budov, ale zároveň jsem procházel i městem, takže jsem si otestoval přesnost GPS, která na tom není vůbec špatně a ty hodinky dokážou poměrně spolehlivě určit vaši trasu. Zároveň samozřejmě máte údaje o oběhu, takže údaje o průměrné rychlosti, o vašem srdečním tepu a tak dále. Co se týče výkonu, tak můžete počítat s chipsetem Snapdragon Wear 2100, který je už z roku 2016, takže to není ta nejnovější varianta tady tohoto chipsetu pro chytré hodinky. Nicméně výrobce vlastně obdařil ještě 1 GB operační paměti, díky čemuž je chod tady těchto hodinek poměrně svižný. Opravdu minimálně jsem se setkával s nějakými záseky a s tím, že by hodinky nereagovaly tak, jak mají. Zároveň tady máte 4 GB úložiště, ze kterého vám ovšem zůstane dostupných zhruba 2 GB a tam si můžete nahrát samozřejmě další aplikace, soubory jako písničky, podcasty a tak podobně. Pojďme si tady tyto hodinky zhodnotit. Nabízejí otevřený operační systém Wear OS, což je podle mě velká výhoda, protože si do nich můžete nainstalovat v podstatě cokoliv od různých aplikací po tisíce ciferníků, takže za to je za mě rozhodně palec nahoru. Zároveň mají poměrně slušnou výdrž. Při tom běžném používání je budete nabíjet jednou za 2 až 3 dny a pokud s nimi budete často běhat nebo sportovat, tak pravděpodobně každý den. Nicméně ta výdrž je pořád poměrně solidní. Líbí se mi také to, že do nich můžete dát e-simku. Celkově se mi tady tyto hodinky líbily, opravdu jsem tam nenašel nějaké výraznější nedostatky a ty nedostatky, které mají, jsou vlastně navázané na operační systém Wear OS jako takový, což se může do budoucna změnit. Pokud tedy hledáte hodinky s operačním systémem od Google, zároveň chcete, abyste měli k dispozici takto 2 displeje, jeden pro používání hodinek standardně, jeden pro používání, kdy nepotřebujete vlastně nic moc vidět, akorát čas a další základní údaje, tak si myslím, že jsou tyto hodinky skvělou volbou. Já vám děkuji za pozornost, pokud se vám tady toto video líbilo, tak sledujte i nadále náš YouTube kanál a budu se na vás těšit u další recenze. Zatím ahoj.